Zatímco slunce naposledy zapadá a od této chvíle nevyjde několik následujících měsíců, samice tučňáků císařských snesly každá jedno vejce a přenechali je otcům, aby o ně během temné noci pečovali. Samci zůstávají na místě a samice se vracejí do oceánu, aby si během zimních měsíců lovili potravu. Po odchodu samic musí samci vyvinout ohromné úsilí, aby zachovali své geny. Během temné antarktické zimy se všichni samci, z nichž každý zahřívá své vejce na chodidlech, choulí k sobě a dělí se o tělesné teplo, aby se ubránili třeskuté zimě a mrazivému vichru. Zatímco teplota vzduchu klesá až ke 45 stupňům Celsia pod nulou a rychlost větru dosahuje až 100 km v hodině, uvnitř hloučku tučňáků teplota vystoupá až na 20 stupňů nad nulou. Za silných větrů jsou tučňáci neustále v pohybu, pomalu se střídají, vzájemně si vyměňují pozice a jeden po druhém si mění místa na okraji zhluku, kde odolávají těm nejsilnějším polárním vichrům. Tučňáci zde balancují na pokraji přežití a snaží se přežít v oblasti, která už nepatří do obyvatelné části planety Země. Srpen. Během dlouhé antarktické noci chrání samci tučňáků císařských svá vejce. Ačkoliv zima ještě neskončila, první sluneční paprsky už nesměle vykukují nad obzor a znovu přinášejí světlo do zdejší zamrzlé země. Samci s vejci očekávají příchod lepších časů. Trvá až 75 dní, než se vejce vylíhne. Ve chvíli, kdy se mládě klube ze skořápky, otec je už 4 měsíce o hladu a přišel o polovinu své hmotnosti. Čerstvě vylíhlá mláďata mají hlad, bez potravy nepřežijí. Přestože už samci nemají žádné zásoby, vytvářejí sekret podobný mateřskému mléku, aby mláďata udrželi při životě. Pomoc je však už na cestě. Samice se vracejí a po dlouhé zimě, kdy si lovili potravu, jsou plné sil. Samci radostně volají. V hejnu až 70 000 ptáků si každá samice najde otce svého mláděte. Samci přežili nejtěžší zkoušku svého života, aby přivedli na svět svého potomka. A samice urazily 200 kilometrů od pobřeží, aby se vůbec poprvé setkali se svým mládětem. A aby si ho poprvé pochovali.